Já jsem původně v roce 2007, když jsem dokončil studium inženýrský, jsem se rozhodoval, co dál, jestli chci jít do průmyslové sféry, anebo jestli chci ostat tady. Naskytla se mi příležitost vlastně studovat doktorské studium na katedře výrobních systémů, kde jsem nyní. Pan profesor Pokorný jsem přivez první technologii Rapid Prototyping neboli 3D tisk. Tato technologie mě začala zajímat a chtěl jsem to dále studovat a rozvíjet. Máte virtuální data, které jsou počítači, a ty 3D tiskárny vám umožňují vytvářet fyzické díly, které se pak mohou vyzkoušet, případně někam zastavět. Můžou to být materiály podobné plastu, můžou to být materiály, které jsou koule. Toto je vlastně taková koule v kouli, je to celkem 8 koulí a je o průměru 140 mm. Tady ta koule se tiskne zhruba 140 hodin, takže není to za nějakých 5 minut, ale docela to trvá, než se získá ten fyzický díl. Jeden z posledních projektů, který jsme teďka dělali, to bylo pro Lidienu Rochovou a Pavlu Podsedníkovou. Tyto boty byly tvořeny pomocí 3D tisku na módní show Design Block. V těchto botách modelky chodily. Spolupracujeme s několika firmami v okolí, jedna z nich je třeba modelárna Lias, takže když pak si sednete do auta, tak ten sedák je polyuretanový. My tam k tomu děláme určité vložky, tak ty formy si dělají tady v Liberci. Naši kolegové tam nějakým způsobem třeba pracují, nebo se o nás dozvěděli, že tuto technologii tady máme a že jsme ji schopni nabízet i komerčně. Pracovník si mi přijde a řekne, řeším takový a takový problém a my řekneme, ano, to řešení má více variant. Buď to můžeme použít třeba 3D tisk, nebo můžeme použít technologii vakové lití, nebo můžeme použít pětiosé obrábění. Výhoda toho je, že já opravdu se dostanu do té firmy, podívám se, co se s našimi výrobky děje. Co mě na tom naplňuje, že každý ten problém je specifický. Tady to je po každé něco nového. Baví mě to.